červencovou neděli se Piráti poprvé sešli ke společné přípravě. Na úvodním srazu chyběli brankář Tomáš Král a útočník David Kaše, kteří absolvovali nováčkovské kempy v organizacích NHL. Nepřítomní byli také Michal Vondrka a Brett Fleming, kteří se připojí v následujícím týdnu. Kromě vlastně Míši Vondrky, který se vrací dneska z dovolený, čeká ještě nějaký povinnosti, to znamená David Kaše se zúčastnil ve Philadelphia kempu nováčků. Brett Fleming si řeší ještě svoje rodinné záležitosti a měl by ve středu přiletět a doplnit nás. A Tomáš Král, co máme informace, tak se zúčastnil nováčkovského kempu v Edmonton Oilers. A jaká je situace kolem Juraje Valacha? Vím, že je to hodně citlivé téma, ale jaká je situace kolem něj? Pro nás je to strašně citlivý téma. My samozřejmě Jurovi držíme pěsti na dálku a věříme, že po všech těch věcech ho budeme moc přivítat tady v klubu, ale Jura se teď s Láďou Ružičkou dohodl na tom, aby si vyřešil svoje rodinné věci a my jsme mu dali i čas a klub se za něj postavil, takže teď čekáme, až Jura si vyřeší věci a připojí se k nám. Trenéři počítají v přípravě se 3 gólmany, 10 obránci a 15 útočníky, z nichž vykrystalizuje sestava pro úvodní zápas mistrovské soutěže. V tuhletu chvíli máme 3 brankaře, 10 obránců a 15 útočníků a nemyslím si, že je na pořadu dne teď posilování kádru. My jsme se rozhodli cestou doplnění našich hráčů, nadějných hráčů, kteří působili ať už v akademii, nebo prošli naší akademii a fungovali minulý rok jako tahouni v Kadani a víceméně jsme se shodli management a vedení, že prostě bychom co nejvíc zapracovali naše hráče, takže tím pádem tuhle sezonu chceme dát šanci těmhle našim odchovancům.